odpoledne. Vítám vás s jménem Sboru pro občanské záležitosti při obecním úřadě ve Vřesíně a taky jménem všech účinkujících zde v těchto prostorách domu zahrádkářů. Dovoluji si vás oslovit jubilanti. To proto, že toto setkání je věnováno vám, kteří jste v tomto roce již oslavili, nebo teprve oslavíte svá významná životní jubilá. Také my se připojujeme ke gratulantům. Nebudu to už dále zdržovat. Vidíte, že jsou tady připraveni žáci základní umělecké školy a ještě další, kteří se také připojují ke gratulantům. Takže nyní nastává prostor tady pro žáky základní umělecké školy pod vedením pana učitele Jaroslava Kotyka.